Hlavní město Praha v pondělí 11. ledna 2016 prezentovalo analýzu Libeňského mostu, kterou si nechalo zpracovat o Klocknerova ústavu ČVUT v Praze. Posudky potvrzují, že most, který je dlouhodobě ve špatném stavu, může být opraven při zachování stávající šíře 21 metrů. Někteří pražští politici by však na jeho místě upřednostnili výstavbu nového a širšího mostu se středovým pásem zeleně. Městská část Praha 7 nutnou rekonstrukci plně podporuje a je přesvědčena, že není třeba bourat a následně rozšiřovat most, který nemá a podle dopravních modelů ani nebude mít kapacitní problémy a jehož nová šířka by byla větší než šířka ulice, do které ústí. Posudek Klocknerova ústavu ukázal, že most je možné rekonstruovat. Samozřejmě oprava je vždycky opravou a bude vždycky náročnější než nová stavba. Nebude náročnější finančně, ale bude náročnější organizačně a bude náročnější na to řemeslo. Umožní to částečně zachovat dopravu mezi Prahou 7 a Prahou 8 a potom je to rozumnější varianta. Dá se to přirovnat například ke Karlovu mostu, který byl významně poškozen v průběhu povodně v roce 1890. Ten most téměř vznikl celý znovu z materiálu, který byl tady shozen do řeky. Tady by se o takto zásadní výměnu pravděpodobně nejednalo, nicméně skutečně je možné, že v průběhu rekonstrukce by bylo nutné vyměnit určité části té původní betonové konstrukce z roku vzniku mostu. Dobrou zprávou z výsledku studie, kterou se nechal zpracovat pražský magistrát, je ten fakt, že Libeňský most lze zachovat, potřebuje pouze významnou rekonstrukci, která zajistí životaschopnost mostu na několik desítek let. Mým hlavním argumentem je i dopravní zátěž na Libeňském mostě, která dramaticky vůbec nenarostla po otevření tunelu Blanka, jaká byla prospekce z technické správy komunikací. A pokud hypoteticky dojde k té maximální variantě, to, že by přes most projíždělo 14 000 aut denně, tak je to pouze o 2 000 aut denně, než byla situace před otevřením tunelu Blanka, což je naprosto minimální dopravní zátěž a proto vůbec není nutné jakékoliv rozšiřování toho mostu. Co se týče technického stavu mostu, tak ten je samozřejmě velmi špatný z důvodu neúdržby, tak jak jsme už o tom mluvili. A může se skutečně stát, že pokud by se zvolila varianta rekonstrukce, že by muselo u některých částí toho mostu dojít k výměně, je možné, že některý z těch oblouků by se musel takto sanovat. Zejména se jedná o ten první oblouk z holešovické strany, který byl docela významně poškozen při povodni. Nicméně pořád se jedná pouze o jednu část mostu. Dobrou zprávou je i to, že technická správa komunikací nám potvrdila nově bezbariérové zastávky v ulici Dělnická, vlastně předurčuje další sklidňování dopravy v této lokalitě. A proto, pokud by náhodou mělo být ten most jednou čtyřpruhý, tak je to v dálnice od někud nikam a budeme dělat všechno pro to, aby tato situace nikdy nenastala. Takový most byl už jeden postaven, je to most inteligence v Braníku a tam jsou dvě železniční koleje, které ústí do tunelu, kde je jenom jedna železniční kolej, takže tu jednu kolej už před lety odstranili pryč. Rozšiřovat most nemá žádný smysl. V plánu je rozšíření o 5 metrů za cenu toho, že tam bude vybudován jakýsi parčík nebo něco podobného. Libeňský most je jediný kubistický most na světě, respektive most s kubistickými prvky, a i když není oficiálně deklarovaný jako památka, tak je to zcela bez pochyby technická památka a k jako takovému bychom se k němu měli chovat. Úsilí představitelů Prahy 7 o zachování mostu podpořila i Česká komora architektů. V tiskové zprávě, kterou vydala 12. ledna, upozorňuje na výlučnost této dopravní stavby a současně podporuje snahu o prohlášení mostu kulturní památkou.